Tohle je skupina, druhá skauti a skautky. LLS z Schellinger, Revival, Big Band, Kultur. Sojky protě. Turbo protě. Mluvové. Opičky jste. Myšmašle z bílýho. A Araneus. Bílého albatrosu. A ještě tady máme třetí kategorii. Rovaři. Tak já lusu. Přenechám tě. Michalo Pachoty. Za nimi tvoje baba je baba. Tak děkujeme i za třetí kategorii. Doufám, že naše vedoucí tam to stihne zapisovat v určitém pořadí. A co bychom chtěli připomenout, ještě tady z bezpečnostních důvodů je, že tamhle je dataprojektor, na který prosím vás se vůbec okolo něho nepohybujte, protože